Dámy a pánové, zdravím vás u dalšího podcastu. Moje jméno je Tim, jsem rád, že jste na tohle videjko klikli. Dneska bych tu chtěl pozvat skvělou českou herečku. Přivítat skvělou českou herečku a zpěvačku, paní Sáru Milfajtovou. Slečnu, pardon, omlouvám se. Byly ty Velikonoce a já se vždycky snažím, když je takhle nějaký ten svátek, tak to nějak jako spojit. Třeba udělat jako, měl jsem vánoční díl, ale není to vánoční díl, je to spíš jako, že řeknu, že to je vánoční díl, ale žádný ozdoby nebo tak tady nejsou, tak jsem se rozhodl, že ti přinesu nějaký dárek. A vůbec to není jako vlastně velikonoční, ale řekl jsem, že takový malinký, no, aspoň. Děkuju moc krát. Sacharidy se vždy hodí. Na nervy, děkuju moc krát, děkuju. Slavila jsi nějak Velikonoce vlastně? Já, čím jsem starší, tím jsem větší ostuda, co se týče slavení svátků, těchto křesťanských. Takže spíš ten čas využívám tak, že se potkávám s rodinou, s přáteli. A takže my jsme slavili s maminkou, která nebyla na tom zdravotně nějak teďka, jako a ne nějaký nic vážného, jenom nějaké alergie a tak, že měla antibiotika, tak jsme to nepojali ve velkém, ale pak jsme jeli aspoň na procházku do lesa s pejskem, pozdravit rodinu v Podkrkonoší a tak úplně v poklidu. Ale ačkoliv jsem neplánovala to slavit, tak mě na procházce vyšlehal sám pan Krakonoš. Úžasná partička tam šla, pan oblečený jako Krakonoš a měl tak velkou povlásku, jejda, takže já určitě neuschnu. Viděl jsem na tom Instagramu fotky z Francie, tak mi to vlastně napadlo, jestli ty Velikonoce si nejela trávit. Ne, já někdy vytáhnu fotku nějakou z historie, z archívu, takže ta nebyla aktuální, ta je staršího data, ale byla jsem v přírodě a dokonce jsem zjistila, to mě strašně pobavilo, že Krakonoš má Instagram, prosím vás, jo. Já jsem si projížděla ty storíčka potom svoje, kdo se na ně díval. A teď jsem tam viděla tu malou ikonku a říkám, ten pán je mi nějaký jak jsem ho rozklikla a zjistila jsem, že to je ten pán, co dělá toho Krakonoše. Tak říkám, no tak to je nejvíc, Krakonoš má Instagram, vážení. Tak to je krásný. A jako malá si teda slavila Velikonoce? Jasně. Máš nějakou vzpomínku? Třeba barvení vajíček? Jasně, všechny tady tyhle tradice. Byla rodinná chalupa v Podkrkonoší, kde jsme se vždycky všichni jako sjížděli dohromady a hromadně jsme to tam slavili a jsem byla velmi ranní ptáče, takže jsem byla jedna z prvních vzhůru a všechny jsem burcovala a teta ráda vzpomíná moje, že mi vždycky říkala, běž si budit svoji maminku a tak jsem s dědou koukala na panorámu a pak samozřejmě veškeré křesťanské tradice, které se udržují, tak se udržovaly i v naší rodině a trvá to stále, akorát já čím jsem starší, tím se tomu věnuju méně, ale tím, že mám ráda i třeba výtvarné techniky různé a tak vím, že loni jsem si třeba udělala vajíčka jako sama pro sebe. Mně se hrozně líbila jedna technika barvení červeným zelím, tak jsem to chtěla vyzkoušet, tak to jsem si udělala. To je krásný. Jenom když ještě vlastně mi napadla otázka na ty dovolený, tak já jsem to měl vždycky tak, že jsem na těch dovolených dokázal jako úplně krásně jako vypnout. Mm-hmm. Třeba od školy nebo tak. A když jsem se o tom bavil vždycky s kamarádama, tak oni řekli, jak vlastně to nejde, jako vždycky si to tak nějak bereš sebou. Tak mě zajímá, jestli vlastně ty dokážeš úplně jako vypnout, tak na těch dovolených, že si to vlastně vůbec tu práci nebereš sebou. A nebo tak trochu možná i tam je v hlavě. Já jsem slyšela, že se dokonce říká, že mozek dokáže jako zastavit v tom setrvačníku, který má po 3 týdnech až. Ale já mám jako velký štěstí, že jsem se narodila jako blondýna, takže já mám vyplo v podstatě furt. A ne, fakt musím říct, že mám jako šťastnou hlavu v tom ohledu, že tam mám fakt, ačkoliv to zní jakkoliv vtipně, tak fakt často tam mám velmi jako ticho a prázdno a jsem za to, musím říct, jako vděčná. A vím, že když jsem hrála v divadle, byla jsem v angažmá a jak jsme pořád něco zkoušeli a pořád jsem se něco učila, tak mi tam furt něco hrálo, nějaký melodie a člověka to provází, že si to vlastně pořád zpívá a pořád se tam něco děje a já vím, jak mě to je vlastně strašně nepříjemný a obdivuju všechny, kteří musí pracovat hlavou, ne, že bych já nemusela, ale vlastně zjišťuju, že když se nemusím zrovna nic učit a nejsem v tom jako pracovním zápřahu a v té hlavě je klid, že mi to je strašně příjemný. Jako moc se věnovat manuálním činnostem a nemuset prostě řešit, ježiš, co musím udělat, co se teďka musím naučit, umím už ten text, musím si připravit podklady, protože budu zpívat teďka na nějaký firemce, zopakovat si ty písničky a vlastně je to
No je to náročný, člověku to furt takhle valí, takže jsem ráda, když můžu vypnout a umím to. Já vlastně vůbec nedokážu si představit na těch představeních, když takhle nějaký jsou, tak jak bych já měl vždycky se nějak snažím nad tím se zamyslet, jak bych to měl jako v hlavě daný, protože a vlastně cením herce, který takhle hrajou v divadlech, protože se nedokážu představit, jaký mají ten mindset jako nastavený. Toho třeba, když je nějaký divadelní představení, jestli je to spíš jako nesmím udělat chybu, protože když udělám chybu, tak je to trapný ticho, nevím, je to prostě, bude to trapné, anebo je to nastavený, takže no tak udělám chybu, tak ono jako svět se přece nezboří. Takhle, když člověk ví, proč tam je, o čem ta scéna je, kam vlastně má dojít, nejenom jako fyzicky, ale i psychologicky, co vlastně v rámci toho obrazu je důležitý, tak se nestane samozřejmě u veršovaných věcí, u Shakespearea, tam je to blbý, když ten text vypadne, ale zase mám pocit, že v rámci toho verše se na to vlastně dá nějak navázat, pokud člověk umí veršovat, tak někde vytáhne básnický střevo, ale pokud jsou to klasické činohry, tak člověk, i když jako nenapadne přesně v tu chvíli, co má říct tu narážku, tak mu většinou kolega pomůže, nebo jsou tam nápovědy. Horší je to u muzikálu, kde vlastně tam třeba plyne nějaká hudba, je to přesně do té hudby a kolikrát se i nespívá, někdy se i mluví do hudby a je to tam daný. Ale mám pocit, že ten mozek líp funguje, když ta hudba pod tím jede, ale stalo se mi i, že mi vypadl text v písničce a ještě to bylo tak, že jsme měli opakovací zkoušku, na který já jsem to zaspívala, hodinu na to je představení a já jsem šla na tu scénu a teďka najednou si říkala, já vůbec nevím, co tam je. A vzpomněla jsem si to byla dokonce jako sborová věc, nás bylo asi 5 holek, stáli jsme v takový letce, já jsem byla v čele té letky a začínala jsem tu písničku a říkala jsem si, já otevřu pusu a ono to tam skočí a neskočilo to. A začaly se mi vyplavovat nějaký texty těch holek, jako co zpívají po mně a zbytek jsem fakt jako dobásnila, protože to bylo naštěstí pomalý tempo, takže my jsme tam byli jako holky, nějaké jako plavčice jsme byli jako oblečené, nebo nějaké stévartky na lodi, takhle to bylo, jo. A byli jsme v takový lece a takhle jsme měli ty ruce za sebou a tak jsme se houpali jako ta lodička. A tak já vím, že jsem tam něco zpívala a tak koukám směle dál, kež bys o mě zase stál. Něco takové, jaký pakárny. Ale věřím tomu, že divák si nevšiml toho, že tam je něco v pořádku. Si nevšiml, že by tam bylo něco jako jinak. A akorát ty kolegyně, když mě míjeli tím pohledem, vytřeštěný oči, co tam zpívala. Ale myslím si, je důležité jako zachovat chladnou hlavu a dělat, jako že to tam má být a že se nic nestalo. Protože já fakt s tou hlavou mám velký problémy, teďka to veřejně přiznám, ale mám prostě velký problémy s pamětí a ta hlava je moje fakt jako černá díra a někdy mi lidi musí připomínat, jako o čem jsme se bavili, že jsme se o něčem bavili, že nějaká situace proběhla. Těch věmů je asi prostě pro mě moc a ten mozek to vůbec jako nestíhá. Takže se mi děje často, že mi vypadávají texty. U notoricky známých věcí. Já zpívám po 150. Skyfall a mě najednou vypadnou 2 slova za sebou a já vůbec nechápu vlastně jako proč, když to přece vím. A takže člověk na to prostě musí být připravený a holt, nedá se nic dělat, no tak nejsme stroje. A přesně tak. Většinou člověk má možnost nějakého čtecího zařízení na koncertech a tak, ale jo, vím, že se mi to párkrát stalo a jak si říkal třeba v tom představení, jako co člověk všechno jako řeší. Někdy je opravdu v té situaci, že mu tam v té hlavě nejde nic jiného, než že opravdu vlastně tu situaci, jak kdyby žil. A mně se třeba stalo, a to se mi stalo při zpívání, kdy jsem si říkala, kdyby ten divák věděl, co se mi teďka děje v hlavě, protože jsem zpívala živej přenos a prostě tam došlo k nějaký jako chybě, že mi nejel mikrofon. A teďka člověk ví, že to je živej přenos a nemůže říct, promiňte, mě nejede mikrofon. A takže já jsem vlastně zpívala tu písničku, ale s tím, že mi mezi tím v hlavě jelo, hele, dobrý, je to živák, takže třeba vlastně já neslyším jenom se z odposlechu tady, ale do televize to jde. No a pokud nejde, tak jsme v kostele, dobrý, oni tady mají víc kamer, takže mezi tím oni udělají prostřih na andělíčky a někdo mi přinese nový mikrofon, nebo prostě to tady nějak pošachuje a pojede to a jestli ne, to nevadí, no tak dobrý, tak zvednu víc hlavu a budu zpívat prostě víc jako do toho stropu, no se to bude odrážet, tak je tam ta akustika a tohle mi všechno a během toho jsem vlastně jako nic zpívala cheer up, child.
králi. Takže opravdu někdy jako těch linek, co v té hlavě jede, je spoustu. Ne, tak to jenom ti chci říct, že mě to jako mrzí a vlastně to chápu a je vlastně úplně super, že si právě řekla, že nejsme stroje, jsme jenom jako lidi. Občas mi přijde, že se tak bere, že ty herci jako a tak v tom oboru jsou takový jako stroje, který nesmí udělat chybu. Já taky se přiznám, že já mám hrozný problémy v hlavě, co se týče nějakých těchto věcí a vlastně sice ještě na to můžu trochu navázat, jestli vlastně je vůbec prostor, když takhle jsou nějaký, aby to nevyznělo špatně, jestli, když takhle je ta soustředěnost a kontrola na to, abych to řekl dobře v jakýkoliv představení, je vůbec potom prostor si to užít, to představení? Jo, jasně, bez toho to asi nejde, i když teda je pravda, že jako několik představení jsem si neužila, že jsem byla tak nervózní, že jsem jako se těšila, až to bude za mnou skrz ty nervy, ale jako vždycky jsem se snažila si do toho dát jako maximum a opravdu jako si to užít. A na konci vlastně stejně se vyplaví takový adrenalin, že člověk má pocit, že si to užil a že to stojí za to. Ale je fakt, že ty nervy jsou někdy jako veliký, že si člověk říká, jako má to vůbec smysl se tady takhle jako nervovat? Opravdu mi to stojí za to? Ale co jsem mluvila se spoustu jak zpěváků, tak jako úžasných herců, opravdu, jak se říká, bardů, tak spoustu takovýchhle jako velkých umělců je strašně nervózních. Přitom vlastně si člověk by si řekl, nemají vůbec proč, i kdyby tam jenom stál, tak z něho všichni budou hotoví. Ale bohužel to provází, to povolání a nějakým způsobem mám pocit i, že to ale člověka udržuje možná při té kvalitě. Že nemá pocit, jako že přesně, já tady můžu jenom stát a vy se poděláte. Jasně. No tak to je cesta do pekel. Takže si myslím, že i ta jakoby zdravá nervozita a vlastně ta zodpovědnost za ten výkon potom přináší člověku tu kvalitu. Zároveň potom třeba, když dáš takhle to představení úplně super a pak vidíš, jak tleskají ty lidi, tak zároveň zhrneš, to je ta největší motivace. Tak lístky jsou drahý, musí zatleskat. Ano, ale vlastně, že si pak k sobě řekneš, jako dokázala jsem to, musí to být úplně super, jako super. Jo, když... já teda si takhle to neříkám. Okay. Jako, já řeknu si, jako nepodělala jsem se z toho, jako dala jsem, ale ne jako, že jo, jsem úžasná, to asi si málo kdo jako řekne. Většinou člověk si říká, tohle jsem mohla udělat líp a tohle jsem udělala takhle a to nebylo úplně čistý a spíš se jakoby sám ještě skritizuje, hodí si ten klacek pod ty nohy, než že by jako si řekl, jako tak dneska fakt dobrý. A hlavně mám zkušenost s tím, že ten náš osobní pocit není jako vůbec směrodatný. A většinou mám pocit, že to je dokonce obráceně, že když jsem měla pocit po tom představení, že jsem jako byla dobrá, tak vlastně přišlo víc kritiky, než když jsem odehrála představení. A teďka mám tady tu zkušenost třeba z generálkových týdnů, kdy jsme fakt každý den to zkoušeli a vlastně třeba jsem odjela nějakou tu generálku, což je jako to představení, ale jako na nečisto, že tam nejsou v hledišti diváci, je tam jenom třeba ten tvůrčí tým. Tak třeba jsem měla pocit, že se mi to povedlo a potom přesně od režie pak přišly připomínky, tohle se mi tohle tamto a potom jsem měla generálku, kdy jsem si říkala, tak to bylo úplně jako na houby, tohle teda fakt se mi jako, vůbec se mi nepodařilo tam jako dostat, tohle jsem řekla blbě a to a nevím, říkala super, přesně takhle a já jsem říkala úplně, tak ty naše pocity vůbec nejsou směrodatný, kolikrát fakt jako vende něco jiného, než to, jak my se cítíme a znám spoustu herců, co se na sebe vůbec ani nedokáže podívat potom na výsledek té své práce, že by se podívali na záznam nebo že by se podívali na seriál, který natočili, film. Často lidi vidí na té premiéře, ale že vlastně by se člověk podíval na seriál, který natočil nebo se na něj pravidelně díval, to jako je málo lidí. Já jsem to taky dělala jenom, abych jako měla nějakou zpětnou vazbu. Myslím si, tak se člověk jako nejlíp naučí, když se dokáže podívat jako na svoje chyby. Může ti to říct 100 lidí, ale když to vidíš sám, tak si myslím, že to nejlíp pochopíš. To co jako tím opravdu myslí. Tak to člověk jako nějak zvládne, ale že by někdo s chutí se na sebe nějak pravidelně koukal, to asi nevím o nikom.
Jo, ta kritika vůči sám sobě nebo sama sobě tak je jako špatná. Já s tím taky bojuju už hrozně dlouho. Jak jsi říkala právě o tom, že se nedokážeš, nebo nikdo nedokáže podívat ani na ten seriál nebo film, tak je vlastně pravda. A i když si říkám, že mluvím moc o sobě, tak řeknu takovou poslední věc, že vlastně taky jsem to tak měl, že si řeknu ten podcast, ten ode mě byl fakt špatný, jako vůbec se mi nelíbil můj výkon a pak ty lidi píšou, fakt super, jako fakt úplně, že vedeš to líp jak nějaký profesionální. A říkám si, aha, takže chápu. Je to tak. A důležitá věc, každý si najde svého kritika i svého fanouška, na to je potřeba myslet. A když ta kritika je třeba konstruktivní, tak ty miluju, když někdo napíše konstruktivní kritiku, hele, mohl bys tohle udělat. Víš co, ono nakonec mám pocit, že člověk stejně v tom životě zjistí, že názor daného člověka není nic víc, ani nic míň, než jenom názor toho daného člověka. Ono fakt 100 lidí 100 chutí. A to, že tady ten člověk ti zrovna doporučí, že bys měl tohle udělat takhle, jo, vezmu to třeba, jestli ti napíše zvukový profesionál, opravdu nějaký zvukař, který dlouho zvučí profesionálně něco a řekne ti, hele, tady použití těchto mikrofonů pro tyhle účely, možná byste měli zapracovat na tomhle, tak jo, tam si řekneš opravdu, jo, to je technická věc, to jako mě někam posouvá. Ale když ti někdo řekne, no, myslím si, že bys měl nosit jinou mikinu nebo tamto, tak to bude vždycky jenom jeho názor, protože on by si vzal něco jiného. A to, že ty se v tom cítíš dobře, tak věřím tomu, že pak zase si to najde svoje fanoušky, kteří říkají, jo, on je sám sebou, to je super. Víš co, takže ono, otázka taky, co je konstruktivní kritika a jestli vlastně to, kam tě to vede, je opravdu ta správná cesta. Že nemusí to vždycky znamenat to, že když v tom je nějaká rada, Češi jsou jako národ radílků, každý má prostě radu pro to, jak bys to měl udělat, tak nemyslím si, že vždycky si z toho člověk jako musí něco odníst. No. Pak kdyby ten člověk tady radí byl v té kůži toho člověka a pozná tu, že to vlastně fakt není tak jednoduchý, tak... To je další věc. Člověk se učí praxí, to je prostě nejlepší škola. Rád bych se zeptal, vlastně vždycky se asi tak nějak ptám na takovou příjemnou věc, jak vlastně po takovém tom náročném dní, když je třeba natáčení nebo divadlo, ať je to cokoliv, tak jak vydechneš, nebo máš nějakou takovou tu rutinu. Já jsem tady měl Michala Malátného z kapely Činařský a ten vlastně říkal, že se vždycky po koncertě jde projít v tom městě, kde hraje. Že to taková jako rutina, tak jestli máš i ty takovouhle nějakou? Já mám bohužel takovou jako, to není úplně rutina, kterou bych se jako chtěla chlubit, ale já si prostě sednu a čumím. A já nemám teda takovou zkušenost vlastně v rámci jako ježdění po republice, že jsem nikdy neměla nějaké turné jako Činařky a tak, že občas jedu ples někam a pak se většinou musím jako přesouvat zpátky nebo prostě někam, že nemám, většinou tam nezůstávám, abych měla možnost se takhle projít po tom městě, to jinak bych asi samozřejmě taky udělala. Ale třeba v tom divadle, když jsme dohráli, tak je pravda, že když jsem byla v angažmá v Brně, tak mojí rutinou bylo jít na šatnu a tam jsem třeba ještě 2 hodiny zpívala. Zatímco někteří kolegové šli dolů na pivo do klubu, tak jsem zpívala. Ale teďka velmi často cítím, že přijdu po natáčení domů a pokud nejdu zrovna se psem, záleží taky, co je to za denní dobu, tak strašně ráda jako odpočívám pasivně, že fakt jako sednu a vypnu a čumím. Blbě čumím. To je jako super. A já vlastně taky jsem tady měl už podcastu hodně herců a vždycky jsem si říkal, tyjo, jak ten herec, když má takhle nějakou seriálovou roli, jak dokáže potom vypnout. Jako, že já bych asi měl problém jako se dát sám do sebe zpátky, že bych byl v té roli, mi přijde. Takže ty takhle dokážeš prostě vypnout. A... Já ťukáme jsem nikdy neměla asi tak náročnou roli, aby z toho bylo složitý jako vycházet. A co jsem měla vlastně největší, tak bylo v Zoo ta Kristýna a já jsem si ji udělala velmi jako civilní a takovou jako příjemnou milou holku a mě velmi blízkou vlastně, takže jsem se nemusela úplně jako stylizovat do jiný postavy, což bylo fajn. Samozřejmě, kdyby přišla teďka další takováhle velká role, tak už ji budu muset vymyslet nějak jako jinak. Ale u té Kristýny bylo fajn, že jsem jako v podstatě nemusela nějak nic hrát a nenosila jsem si ji domů, nebo vlastně byla jsem trošku jí, jako takhle to. Že to je jako lehká tematika toho, že... No
A potom v ordinaci v Růžové zahradě tam mám jednu takovou protivku, to je úplně malinká role, ale ta fakt jako, to byl jako velký, nebo je velký kalkulátor a manipulátor a to musím říct, jak spoustu herců, jak jim je to jako příjemný hrát tady ty záporáky. To úplně špatně. To je fakt, je mi to nepříjemný, jako že musím být na někoho zlá a přemýšlet takhle jako za roh a úplně, jako teďka si dělala jedna kolegyně srandu, říká, kdyby to v tobě nebylo, tak ti to nejde. A říkám, no, mně to je úplně jako nepříjemný, fakt, že jsem ráda, že můžu opustit ten ateliér a šmyknout to úplně, zaklepat hlavu, úplně fuj. Fakt jako nemám to ráda moc, no. Ale já jsem víc zpěvačka než herečka, naštěstí, jako, nebo naštěstí. Ale naštěstí v tom ohledu to myslím vlastně, že si sebou nemusím tahat ty osudy těch jiných lidí. A dokážeš se třeba v kině nebo ve filmu na ty záporné postavy dívat, když to hraje někdo jiný, nebo ti to taky jako? Jo, ne, jasně, to já se ráda podívám a úplně jim fandím a jako baví mě to, ale vlastně jsem zjistila, že když já mám být tou postavou, mi to vlastně vůbec není příjemný, že jsem asi až moc se do toho vžívám, že jsem málo technická. Rád bych se tak jako skokem dostal k tvému mládí nebo začátcích, co je vlastně úplně jako super a vlastně mě hrozně jako zajímalo a zajímá, že ty jsi hrála, nebo ty už jsi na začátku školní docházky. Já jsem to tady připravil, snad to mám dobře. Ty jsi hrála dětské role v opeře i činohře Brněnského národního divadla a zároveň také v představeních Městského divadla Brno. Už na začátku školní docházky, pokud se nepletu. Od 8 let jsem v divadle. A jaký to vlastně bylo stát na tom jevišti jako takhle velmi mladá, protože bylo to víc jako to vzrušení, jako radost, ty kráso jsem na jevišti, anebo to byl spíš jako stres a tlak? Ne, vůbec. Ani vlastně jedno, protože moje maminka je herečka, tatínek je scénograf, tak já jsem v divadelním prostředí vyrůstala a mně to nepřišlo vlastně jako něco speciálního. Pro mě to bylo naprosto přirozený prostředí. Takže jsem jako děcko byla, jako jsem se nestyděla, byla jsem taková bezprostřední a proto mě jako začali využívat na ty dětské role. Pak vím, že s maminkou jsme si zahráli jako matku a dceru, že tam vlastně ona hrála hlavní roli a potřebovali tam obsadit dceru. Ona říká, já mám dceru, která hraje, tak vlastně mě tam přizvali a tak jsem se nějak prostě jako otrkala a spíš jsem měla tendenci se tomu jako bránit, tomu povolání. Já říkám, že jsem taková jako zastydlá puberťačka, že to mám doteďka, koukám, trošku to ve mně zůstalo, jak jsem se dívala na tu svoji mámu jako herečku, která se tam válí po zemi a říkám, ježíši matko, tak to ve mně zůstalo, mám pocit a koukám občas na ty herce jako, že se tam někdo válí po zemi, to je hrůza, vlastně úplně. A tak s tím jsem vždycky vlastně bojovala, jakože oni jsou úplný blázni, šašci a tohle vlastně mi bylo spíš trapně a nechtěla jsem to dělat, ale nějakým způsobem prostě tam byly ty geny tak výrazný, že potom, když jsem seděla v hledišti a koukala jsem se na něco, co se povedlo, na nějaké představení, tak úplně říkala, abych tam chtěla být s něma, abys to tak chtěla užít, aby si to chtěla třeba zaspívat nebo tak. A tak jsem si říkala, no tak to dělej, jako jestli tě to pak mrzí, když v tom nejseš. A i když velmi často přemýšlím o tom, že bych změnila tu profesi a celý život bojuju s tím, že vlastně mi nedělá úplně dobře ta pozornost. Nejsem člověk, který by se v tom vyžíval, byť to umím zpracovat, že to na mě nikdo nepozná, že umím ovládnout to jeviště a být za tu divu, ale nejsem to já. Jako v mém civilu, myslím, že kdyby se zbavil s mými přáteli, tak by ti určitě neřekli, že na nějakých společenských setkáních stojím na stole a zpívám, jako to určitě ne. Většinou já se schovám někde do kuchyně a pomáhám mít hrnky, jako, protože to není fakt ve mně, že bych chtěla být středem pozornosti, takže s tím já se v podstatě celý život jako vyrovnávám, vím, že bez toho to nejde, že to s tou profesí souvisí a že pokud chci zpívat, tak prostě musím být vidět. Takže no, je to tak, jako, že spíš jsem se tomu, mám pocit, jako měla tendenci bránit, ale zjistila jsem, že to asi je nějaká překážka, kterou jsem schopná jako zvládnout, že to je to moje vystoupení z té komfortní zóny a že už jsem se to nějak naučila zvládat a musím to kompenzovat prostě časem sama se sebou a s pejskem a v přírodě, abych to jako vybalancovala, protože znám umělce, pro které je být středem pozornosti ta životodárná energie, že vlastně jim to dává jako tu radost z toho, že na ně někdo kouká.
A já to mám spíš, že to musím naopak jako zpracovávat, že to je vždycky to, co si musím říct. Tak teďka jdu tam a jdu dělat, že jako tady to ovládám, to je ještě úplně levou zadní a je to v podstatě taková, je to taková role, no. Chápu a vlastně mě hrozně mrzí a jako vlastně jsem to jako nechtěl říkat, ale vlastně nevím proč, mě hrozně mrzí, že takhle já, když jsem si dělal jako přípravu na tenhle podcast, tak prostě napíšu do Google Sarah Milfajtová a tam prostě hned první, partner, jo, nebo osobní život. A já si říkám, nic tam není, nedá se tam nic dohledat. No a potom prostě dole třeba životopis až, nebo kariéra. A mě to vlastně hrozně mrzí, jakože, že se jako píše furt o tom osobním životě, o tom, kdo se s někým pohádal a tak. To táhne samozřejmě. No. Samozřejmě táhne. Samozřejmě, kdybych jsem na podcast dal jméno mám nového partnera, něco takového, tak samozřejmě všichni na to kliknou, ale na tu kariéru ne, mě to jako mrzí. Víš, že to asi tě nemusí, tak to je prostě je základ tak, marketingu, že nás táhnou drby. a tady tyhle ty jako lehtivý věci. Mě spíš mrzí, že tam je jedna z jako nejvíce optimalizovaných jako článků, který tam je, tak že Sarah Milfajtová je slavomanka. To možná snad to narazili, jestli četl nějaký věci, která jde za slávou přes mrtvoly a teďka fakt ten článek vyšel v době, kdy já jsem ještě žila v Brně a tam jsem se přestěhovala kvůli slávě do Prahy a že obrážím večírky a tohle, jak teda prostě skoro nepije alkohol, víš co, úplně tak jakože jedna blbost za druhou a jsem říkala, kdo to měl zapotřebí jako o mě psát takový věci a že mě to, jako protože většina čtenářů si řekne na každém šprochu pravdy trochu. A tam to byl přesně jako pravý opak toho, co já jsem. Já jsem se vždycky jako tady tomu spíš bránila. Když jsou někde novináři, tak je obcházím obloukem. Vždycky pošle někdo na nějakou akci jako marketingovou, že potřebují zpropagovat něco. Já obejdu ty novináře a jdu na tu akci. A říkám, ale ty jsi tam byla, proto by se tam vyfotila. Říkám, já se nechci fotit. Já to fakt jako nemám to ráda, tady ten jako humbuk. Mě si fakt musí někdo odchytit, abych se někde jako vyfotila, že bych jako dobrovolně šla před ceduli na červený koberec, to jako ne. A tak do těch podcastů s tím nemáš problém takhle jako chodit nebo tak? To nebereš jako nějakou novinařinu nebo tak? On jako není, novinařinu teda. Ne, tak to snad s bulvárem nemá co dočinění. Ne, to ne. Ještě jenom, jestli se můžu vrátit k tomu mládí nebo dětství, tak pamatuješ si na svůj první jako herecký úspěch, možná buď herecký úspěch, jakože branej třeba jako obecně, nebo pro tebe, jo, nějaký jako první. Já jako asi první hereckou zkušenost, kterou si vybavuju, tak bylo v četnických humoreskách ještě a to jsem byla fakt úplně prťo. A tam vím, že jsem jenom skákala nějakýho panáka v parku s aktovkou, ve který jsem měla od maminky nachystanou sváču. Měla jsem tam koblížky, doteďka si to pamatuju. A v té mý roli bylo, že jsem měla kluka, který mi umazal kus toho panáka, tak jsem měla fláknout tou aktovkou a potom natáčecím dni, kdy teda jsem měla tu pauzu, abych si dala ty koblížky, tak oni byli všechny úplně rozpláclí a byla vyteklá ta marmeláda. Jak jsem a to jsem nehrála tenkrát na žádnou hereckou techniku, prostě vždycky nemám proto slušný slovo. Bouchla. Takže ten měl modráka a já rozpláclý koblížky. No, tak to byl velký úspěch. A to je vlastně první jako můj zážitek, který se mi jako vybaví herecký. Ale jako jestli vyloženě úspěchy asi jsou jako větší role z divadla a v televizi si myslím pak asi až ta Kristýna v té Zoo, která vlastně původně snad jako měla být vedlejší rolí a stala se z ní jedna z hlavních linek, tak to mě jako potěšilo, že vlastně i proti původnímu plánu se ta role jako rozepsala, pokud teda mám správnou informaci, tohle mi bylo řečeno, tak to beru jako úspěch. Překvapilo tě v těch hereckých začátcích něco, jako něco velkého, co jsi třeba představovala jako úplně jinak, že bude? Jo, určitě, tak já jsem herečka beze školy, já fakt jsem se učila jako praxí a to vím, jako, že mi třeba chybí ta technika, že jsem prostě člověk, který je pudovej a vlastně ty věci mám pocit, jako neumím zahrát technicky, tam vždycky musím jako dostat
svojí emocí a pokud to neumím, tak to nezvládnu zahrát, že jsou vlastně herci, kteří jsou zkušení, že prostě technicky ví, co mají udělat a v úzovkách, aby to vypadalo. Tak tohle já neumím a to mi chybí a vlastně pro mě bylo velkým překvapením, jak často ta herecká práce je jak na běžícím páse a jak málo režisérů opravdu jako pracuje s herci, že se mi často stávalo, že jsem prostě do ruky dostala scénář a prostě to zahrají. Jednou se mi stalo, že jsem dostala hlavní roli v divadle a dostala jsem scénář a DVDčko. A pak jsem se potkala na chodbě s tím panem režisérem a řekla jsem mu, že mu strašně děkuju za tu svěřenou, zároveň vlastně jako zodpovědnost velkou za tu roli a že mu teda moc děkuju a kdy se potkáme, kdy uděláme nějaký zkoušky. A on mi na to řekl, na co se chceš potkávat, DVDčko jsi dostala. A vlastně pro mě to bylo jako šok, že vlastně, takže já mám jenom vlastně skopírovat to, co už je vymyšlený a tím pádem tady nejde o žádný vytváření prostě. Tady prostě jde o to jenom to zahrát v úzovkách, prostě skopírovat to, co už někdo vymyslel a to mě vlastně jako mrzelo, že se mnou nechtěl pracovat, že mi k tomu nechtěl nic říct, ale jako samozřejmě dá se to brát i jako kompliment, že ve mně měl takovou jako důvěru, že prostě to bude mít nějaký kvality, že si řekl jako jo, tak kdyby nebyla šikovná, tak mi to nedá, že jo asi, ale zároveň tohle to mě zamrzelo, že v tom divadle často to bylo fik a v těch seriálech často na to zase není čas, takže je to taky fik, že tohle pro mě bylo jako asi velkým překvapením, že většinou je to z časových důvodů, se moc jako málo kdy je prostě čas na to, aby se pracovalo s těma hercema nějak víc. No, předpokládá se už jako nějaký jejich že to řemeslo mají zvládlý natolik, že budou natolik inteligentní a empatičtí, že vlastně to uchopí správně. To mě taky teď docela dost překvapilo, vlastně tenhle zážitek a já vlastně jsem měl známého, nebo mám, který byl na komparzu ve filmu Vlny a od pana Mádla a vlastně jsem slyšel jenom chválu, jak pracoval s tím komparzem, že to vlastně všechno tak krásně spojil a potom vyšel tak superový film. Takže to vlastně, kdyby takhle bylo furt, že se pracuje s těmi, tak možná by to bylo. Jirka, myslím, že v tomhle tom je jako velmi speciální a je to jako radost se potkat s člověkem, jako je on a možná je to dáno i tím, že vzešel jako režisér z řad herců a umí se líp vžít do toho, co ten herec potřebuje. Myslím si, že to je vždycky jako výhoda, když ten režisér si to zkusí být i na druhé straně. No, ale samozřejmě znám i spoustu režisérů, kteří předtím tím neprošli jako herci a pracují stejným způsobem. Ale často fakt jsem se potkala s tím jako jdi zprava doleva, no. A tak samozřejmě potom asi to tak i vypadalo. Je to o nějaké empatii, no, asi. Jak vlastně bylo těžké skloubit to se školou, tady tu kariéru v tak mladém věku a hlavně taky se na to říkali žáci, protože a v 8 letech asi chápu, že přece jen z začátku to třeba tak nemuseli brát, ale v budoucnu jako herečka tady ve třídě. Jo, já jsem byla velký flink hlavně, takže spíš než děcka ve třídě, jako jsem to vnímala u těch kantorů. Byli takoví ti kantoři, kteří si řekli, jo, tak prostě to její umělkyně, tak prostě půjde na tu dráhu a nemusíme ji jako tak pérovat, že asi bude potřebovat jiný věci, asi nepůjde na školy, kde by potřebovala mít tyhle vědomosti a je to jedno, jestli bude mít jako 3 nebo 1. Ale pak byly i lektorky, které mi jako dávali najevo, že blokuju vlastně místo jako na Gimplu někomu, kdo by si jako toho mohl vážit, že ho tam jako přijali a nejdu jako místo toho na konzervatoř a říkám, ale jako to, že zpívám a že hraju v divadle neznamená, jako, že musím nutně být jako hloupá, můžu přece mít jako vzdělání a jsem chodila na španělský gymnázium, který byl poměrně náročný, já nejsem dobrý student, celou dobu studií jsem se učila v podstatě tím způsobem, že jsem to nahrnula před zkouškou,
jsem fakt jako v svých 14 letech třeba nespala v noci, udělala jsem si půl litra kafe a jako takový toho instantního, jako polívkový lžíce jsem si tam dávala, zalívala jsem si to mlíkem, aby to nebylo tak hnusný. Proto dneska můžu vypít 5 kafí za sebou a nic to se mnou nedělá. Tak jsem si dala takovouhle sadu, celou noc jsem se učila, nacpala jsem to do té krátkodobé paměti a vždycky jsem to tam na nějakou tu 3 napsala prostě. A takhle já jsem procházela tím studiem. Ale jako jsem udělala zkoušky na Gimpl, jako já jsem měla vlastně velmi dobrý výsledky. Jako já třeba jsem šla na 8letý Gimpl, po 2 letech jsem šla na 6letý, nedovolili mi tenkrát přestup, takže já jsem chtěla jít z klasického na španělský a nedovolili mi přestup, takže jsem musela dělat normálně přijímačky a normálně jsem je udělala a vím, že jsem měla jako i velmi dobrý výsledky z těch testů. Já na čem jsem pohořela, tak byly známky, protože jak jsem šla už z toho Gimplu, tak jsem ty známky měla horší než ti, co šli z té základky. A to jsem do dneška nepochopila, proč naše školství hodnotí v přijímačkách známky a berou za to body. Jo. Je to strašně subjektivní záležitost, jaký kantor vnímá koho a jak ho ohodnotí, prostě vzhledem k tomu, že nejsou pravidelně nějaký jako sjednocený testy, ty testy jsou prostě, nebo to zkoušení probíhá subjektivně na základě každého kantora, tím pádem přece nemůžeme hodnotit objektivně jako známky, jako nějakou hodnotu toho člověka. Přece by měly za něho mluvit ty vědomosti v těch testech, které jsou pro všechny stejný. A já bych byla strašně ráda, kdyby tohle se jako změnilo. Možná se to změnilo, je pravda, že jsem se teďka o to nezajímala, jestli to tam zůstalo nebo ne, ale já vím, že my za známky sebrali 11 bodů tenkrát a to bylo strašně moc, možná dokonce víc, ne, tam možná za samý jedničky by si bylo dokonce 30 bodů a vždycky s jednou známkou šlo to nějak dolů. Ať nekecám, teďka nepamatuju si přesně ty údaje, ale vím, že to strašně jako mi zamávalo s těma výsledkama a že jsem vlastně skončila úplně jako nad čarou a přitom jsem ty testy jako angličtinu a matiku měla prostě jako jedna z nejlepších. A vlastně celý mi to sežrali ty známky, jako ty body dolů. A říkám, jaký tohleto jako má smysl, že evidentně ty znalosti mám. Takže co řešíte, jaký mám známky. Takže to mě trošku jako mrzelo, ale naštěstí jsem se dostala, byla jsem na tom Gimplu španělským, ale tam jsem měla fakt jako velké absence kvůli tomu divadlu, protože já jsem potřebovala spát a potom že jsem zkoušela do večera, tak jsem pak ráno spala a moje maminka mi připomněla, že já jsem nechodila za školu, ale já jsem zůstávala doma. Protože se mi nechtělo ráno vstát, protože jsem věděla, že jsem se nestihla připravit na tu písemku a já než abych tam šla a napsala to blbě, tak jsem radši na ní přišla až jako, že si ji napíšu až další den, až se stihnu naučit, ale tím vlastně, aby to nebylo nápadný, že jsem přišla přesně tu hodinu po té písemce, tak jsem nešla třeba na první 3 a tím pádem mi rostla ta absence i v těch dalších předmětech, abych se stihla naučit. Takže to samozřejmě jako nabíralo, takže tam byly velký absence. Takže mi potom bylo doporučeno, já vím, že jsem maturovala 2011 a byl to první rok tady týhle jako generace, kdy se dělaly ty sjednocený maturity pro všechny stejný. Takže vlastně já jsem věděla, že budu dělat ty maturity i na té jiné škole, úplně stejný, jako budou dělat ti moji spolužáci na tom španělském Gimplu, ale 3 dní mi řekla, že by mě k té maturitě nepustila kvůli těm známkám a kvůli té absenci. Takže jsem musela přejít na jinou školu. Na poslední rok a půl toho studia jsem přešla na uměleckou školu, ale tu maturitu jsem vlastně měla úplně shodnou s těma spolužákama. Takže jsem to moc, jako bylo to takový, ale bylo to pro mě snazší v rámci té absence, že jsem se nemusela furt jako řešit, jako co, kde chybím, ale prostě se mi nastavil individuální plán. A prostě jsem tu školu dodělala a pak jsem šla i na vejšku a mám dneska bakaláře z mediálních studií, sice to vůbec nepoužívám, ale někdy opravdu je to jako že vím, že může vzniknout jako tlak na člověka, který jde tím směrem uměleckým, tak na těch normálních školách neuměleckých, že tam může být trošku, jako se na něho koukají skrz prsty, bez ohledu na to, že ty vědomosti jako pak dožené, tak prostě ty absence samozřejmě nikdy nevypadají dobře.
Tak vlastně školství to je mě momentálně furt blízký, ale je to takový věčný téma. Mě vlastně mrzí prakticky úplně všechno na tom školství. Třeba i to, jaký předměty se učí. To je další věc. No. Že třeba já jako absolutně... Jak se třeba jako platí daně? Jako, ví to třeba tady ty jako děti ve věku 15 třeba? Je pravda, že tohle jsou strašně důležité věci, které... Říkám, proč nás neučili tady tohle na místo chemických vzorečků? Jako opravdu, kdyby to školství fungovalo, takže to člověka opravdu připraví do toho života, že tam bude mít obory jako finanční gramotnost, to, co vlastně on si jako dospělý člověk pak musí všechno hlídat, co jsou ty jeho povinnosti jako dospělého člověka. A to se vlastně člověk všechno učí jako potom za chůze, za jízdy. A říkám, proč tohle není součástí toho školství? A dneska už je to úplně jinak, jako tady máme všichni chaty GPT, jako fakt v těch hlavách nemusíme nosit vůbec nic. Teď už vůbec, no. Teď už jako pomalu nikdo nepíše ani e-maily, protože stačí napsat chat GPT, napiš to za mě. Takže jo, ale třeba i to je takovej hrozně asi zvláštní, taková možná trochu kontroverzní, když to řeknu, ale i třeba psychický zdraví by se mělo učit na jako to prostě, já si myslím, že u všech lidí okolo mě, tak prostě kamarádi a tak mají prostě problémy s psychikou. Mm-hmm. Jo, a o tom se teď mluví a je to tak moc jako špatný, fakt s tou psychikou, jako tak moc, jsou prostě psychické onemocnění a prostě tolik zkušeností. A jako ty děti neví, jak se s tím třeba terapeuti, jako i furt je to braný jako tabu téma, tedy chodíš k terapeutovi, ty jsi jako trochu asi blázen. Mě by zajímalo, opravdu, a vidíš, děkuju, že jsi mi tohle vnuknul, že se někdy o tom pobavím třeba se svojí babičkou, jak to bylo jako za nich, jako za jejich generace, přesně, jak na tom byli s psychickým zdravím, jestli si jak uvědomuje, že by to někdy řešili jako téma a jestli opravdu se to zhoršilo, anebo jenom si se o tom dřív nemluvilo. Ale já si myslím, že určitě na to má vliv taky jako aktivita fyzická, že trávili mnohem víc času venku, na sluníčku, tělesnou aktivitou, že všichni jako makali kolem baráků, prostě rubali, jo, a chodili do lesa na dříví, prostě, že vlastně těch endorfinů se nám vyplavovalo mnohem víc a tím pádem to zabíjelo jako ty psychické problémy. A jestli to třeba i není tím, že současná mládež jako je víc držená doma, i jako z bezpečnostních důvodů a tak, že to nemusí být nutně jejich chyba, že mají mobily, ale že už to není jako za mě, když já jsem byla malá, že nám hodili klíč na krk, na provázek, aby si lítat kolem paneláku. Dneska, kdyby se něco stalo, tak všichni budou linčovat toho rodiče, který dovolil svýmu děcku jen tak lítat kolem baráku. Jste normální v dnešní době pustit děcko jen tak bez dozoru. A přitom vlastně je to nejzdravější, jako co pro to dítě může být, aby bylo venku na vzduchu a hrálo si s dětma na hřišti, že? Jo, doba se změnila a mě prostě mrzí jako na tom hrozně moc, že teď ty děti koukají na internety a tam prostě jsou věci jako, co se tak objevuje na internetu, válka, tohle všechno, jak už jsme o tom tady vlastně mluvili, co je mediálně jako nejvíc, nebo marketingově názvy a tak, válka, všechno tohle a teď se malí děti ptají, jako jsem tady četla něco tady o válce, co to je, mami? Možná by se o tom mělo mluvit jako ve škole přímo. Jako to já věřím, že o tom mluví, ale vlastně mám pocit, že na těch sítích jako vidíme vlastně ty kontrasty. Že dřív, když člověk neměl ty sociální sítě, tak vlastně se pohyboval v nějaký svojí bublině. A tím pádem málo kdy se setkal s tím, jako že by toužil po něčem, co nemá, že by to vídal jako denně a vlastně mohl si stýskat, že tyjo, tak já jsem se asi narodil blbě, když prostě to nemáme tady tu vilu, jako a mramorovou kuchyň a prostě 3 lamba před barákem, tak to je asi jako, tak se asi mám blbě. Jo. A teďka vlastně ty děti jsou s tím denně v kontaktu a vlastně koukají, co by mohli mít. A na druhou stranu ten kontrast zase a někde jako válka a ježišmarja, strach. Takže vlastně vidí jenom strach a tohle my nemáme, takže to je asi blbě. Takže vlastně v obě dvě strany jsou blbě. A to je možná to, co na ně jako tlačí, že nevidí to kolem sebe
to hezký, že se vlastně máme dobře a že to je hrozně fajn a že nutně tohle to neznamená, že by byli šťastný. A hlavně, kdyby tam byli to, co chtějí, tak potom je to úplně to samý, jako ale protože já bych ještě chtěl tady to. A stejně si myslím, že si to neužijou, nebo pokud užijou, tak ne dlouhodobě. Jo, já bych chtěl mít miliony na účtě, ale co za 15 let? Miliony na účtě, jako potom stejně vlastně mi hrozně lidí psalo a jako bylo to docela udivující jako mě, který není nějak úplně jako veřejně známý, jakože chtěl bych dělat to, co ty, je to fakt super, musíš se mít úplně skvěle. Říkám, tak jako nemůžeš vůbec brát, jako skvěle, jako to prostě máš podcasty a teď prostě u toho je 1000 jako problémů a stresu a všeho a potom je ta hodinka, to natáčení, jo, a potom zase. Oni vidí špičku toho ledovce, oni vidí to pozlátko a nevidí, kolik je zatím práce. To je přesně i u těch influencerů, já když jsem měla možnost teďka trošku jakoby do toho nahlídnout, co stojí vlastně zatím vyprodukovat nějaký to video, nějakou reklamu na nějaký produkt, tak jako oni pak už vidí jenom, ona si tady jde v hezkých šatičkách, ale vlastně zatím stojí vymyslet to, natočit to, mít na to techniku, vlastně být zároveň textařem, který jako kreativcem, který to vymyslí, textařem, který to otextuje, daberem, který si to namluví, být hercem, být maskérem, být střihačem, být skladatelem, který tam vybere hudbu a vlastně celý to dá dokupy, potom tomu dá prostě nějaký grafický háv, dá tam titulky, musí umět česky, aby tam neměl chyby a tak dále a tak dále. A zatím je prostě x hodin práce za tady půlminutovým videem a oni vidí, to je super influencer, má hodně peněz. A říká, ale víš, co všechno musíš umět, aby to takhle vypadalo, aby to takhle bylo, takže ono... musíš to vyzkoušet, aby zjistili, že to není jen tak, že si takhle sedíš u stolečku a děláš si rozhovory, no. Jo, a vlastně mi hrozně vždycky přišlo super, že o tom ty lidi mluvili, že jako to přímo řekli, jo, že teď třeba, když řeknu svůj příklad, tak jako pronajmout si studio, jako v mém věku, kdy taky prostě musíš chodit na brigády a teď prostě vidíš ty kamarády, jak jdou do klubu, jak jdou tamhle s holkama a proč ty nejdeš? No já jsem vlastně všechno dávám tady do tady toho. A to je prostě tak jako takovej, jasně mě to baví, jako já mám ten talent, ježišmarja, to dobrý, že to nadšení, no, že to tak udělám, ale fakt to jako, jak říkáš, je to prostě jenom špička toho, vidíš ten hodinový podcast, který je třeba příjemný, ale zatím je prostě hrozně moc práce a říct jako, ty se musíš mít fakt super, že to děláš. Chápu, že to takhle říkají, že to třeba nevidějí, ale kdyby byli v té kůži, a teď bych tady dal na stůl jako tohle udělej, tak by si řekli, ne, dobrý, já v pohodě. Ale tak o tom jen takhle chci mluvit, že to je prostě užívat si to, co máš, to, co lidi mají a vůbec nepřemýšlet, co by mohli mít, protože stejně to je prostě úplně jinak, než to je prostě v té vaší hlavě a tak. To hlavně to přesně o velký jako pracovitosti a o velkém štěstí taky neznamená, že když někdo bude něco dělat dlouho, že se to vždycky musí jako dostavit ten úspěch. Ono taky fakt člověk musí mít jako štěstí na lidi kolem sebe a tak. Ale mám zkušenost s tím, nebo mně to funguje, že opravdu, když si člověk něco fakt jako hodně přeje a jde si zatím trpělivě, s pokorou, tak to ťukám, že se mi to vždycky jako vrátilo a povedlo a moje maminka mi říká, že mám jako velký dar si přát a myslím si, že má pravdu, protože fakt se mi ty sny plní. Ono se tomu říká zákon přitažlivosti, pokud se nepletu, že když si člověk něco přeje, tak mu to jako vesmír dá, nebo aspoň tak jsem to bral jako malý, že to tak je. A jo, je to tak, já tomu věřím. Řeknu příklad teďka z poslední doby, kdy teďka se pohybuju v showbiznise, ale já jsem vyrostla v Brně jako v rodině 2 divadelníků a vlastně, jestli jsem znala nějakou celebritu osobně, jsem si s někým tykala, tak to byl Bolek Polívka, který je jako dlouholetý kamarád mýho tatínka, ale to bylo všechno, jinak jako Praha pro mě byl úplně jako neznámý svět a vlastně všechno jsem si tady musela projít krůček po krůčku. A když mi bylo, já nevím, 15, 16, tak jsem poslouchala Ondru Brzobohatýho, který měl tehdy kapelu Bůh ví a
A vím, že jsme jeli s mamkou na koncert kapely Bůh ví a já jsem z toho byla úplně odvařená. Uteklo od té doby skoro 20 let, bez 2 let. Když já nevím, jestli přesně mi bylo 15, ale zhruba v tomhle období 15, 16, 17. No tak uteklo skoro 20 let a najednou my se s tím Ondrou známe a bavili jsme se o nějaké spolupráci a najednou já jsem se octla u něho doma v obýváku a seděla jsem tam takhle v křesílku a on mi hrál na piano nějakou písničku, kterou mi složil. A já úplně... Wow. Ty vole, štípněte mě někdo, jako fakt se tohleto děje, kdy já prostě jako malá holka jsem takhle chodila na jeho koncerty a dneska sedím u něho doma a on mi hraje solo koncert, prostě písničku, kterou mi chce dát, jako, a já mu říkám, to snad není možný, jako vážně se to děje, no tak jo, tak asi to má prostě smysl, jako jít touhle cestou prostě pomalinku, postupně, jako a fakt jako s pokorou a s tou trpělivostí prostě. Hlavně s pokorou, hlavně, jako je to... Taky, teď jsem pozval jednoho youtubera do podcastu, Aty se jmenuje, Aty Show, nevím, jestli znáš. Je to jeden z největších youtuberů a já jsem mu napsal jako o pozvánku a on mi napsal, jo, já tě znám, už jsem viděl tvůj podcast. Říkám, pohodě, já jsem na tebe chodil, když jsem malej, jako a teď znáš jako vlastně i mě, takže jo, je to pak přesně takovýhle jako momenty, co ti dá tu úplně jako tu energii pokračovat dál, že to má nějaký smysl. Rád bych se zeptal, a bude to v návaznosti na to, o čem se tady bavíme, vždycky to takhle se ptám na konci, jestli bys doporučila něco těm mladým lidem. Ty už to tak nějak tady jako naznačila pokora, jasně, ale jestli který třeba začínají s něčím, ať je to herectví, ať je to cokoliv na světě a chtějí v tom být úspěšný, tak jestli máš nějakou radu, jak do toho jít? Určitě. Neházejte sami sobě klacky pod nohy. Myslím to v tom ohledu, že člověk má fakt jako tendenci k sobě být jako velmi kritický a žádný učený z nebe nespadl. Takže určitě do toho jděte, nesuďte se předčasně a prostě makejte na sobě a fakt jako praxí se toho člověk jako naučí nejvíc. Já vím, že je vždycky hrozně těžký udělat ten první krok ven s něčím, ale vlastně na tom se jako naučíte nejlíp. Když si to budete dlouho všechno jako schovávat a tutlat doma, tak jasně, tak můžete se někam vypracovat, ale vlastně potom už dosáhnete nějakého limitu, přes který vlastně jako se nedostanete sami u sebe doma. A pak je potřeba s tím jít ven a co se týče třeba zpěvu, tak fakt jako zpívat a jako venku a lidem, protože zpěváka nedělá jenom to, co má v hrdle, ale do veliké míry je to o sebevědomí. Aby člověk věřil tomu, co dělá, tak a uměl to vlastně jako dát ven, tak tomu musí věřit. A tady tu víru v sebe sám člověk získá jedině tou praxí a tou zpětnou vazbou od těch lidí. Takže nebát se prostě jít ven a zpívat zadarmo na baskinzích, prostě kdekoliv je příležitost, jako vlastně dostat do toho svého života co nejvíc praxe a neschovávat si to jenom u sebe doma. Já věřím tomu, že se může někdo vypracovat doma s Instagramem a být šikovný zpěvák, ale neznamená to, že pak přijde na pódium a lidi se na něho budou chtít koukat. A to pak samozřejmě záleží na každém z nás, co od toho očekáváme, jestli se tím zpěvem chceme živit na pódiích, nebo nám bude stačit reklama na Instagramu, samozřejmě i to je možnost. A stejně tak v herectví je to prostě jenom o praxi. Já myslím, že jako jsem se hodně vypracovala jako samouk a bylo to tím, že jsem fakt jako se nahrávala a dívala jsem se na to, pouštěla jsem si to a viděla jsem prostě chyby. Říkám, tady to je tohle. A zároveň i člověk jako viděl vizuální stránku, myslím si, na zpěváka se musí i hezky dát dívat. Takže nejednou, když jsem třeba byla porodkyní v nějaký soutěži, tak jsem viděla, že spousta zpěváků mladých má různý jako grimasy, že vlastně si říkají, jo, jako je to
velký umčo, ale nevím, jestli by mě bavilo se na to dívat jako celou hodinu, že někdo dělá a že je dobrý myslet tady na tuhle stránku. Takže určitě jako makat doma, ale potom se fakt jako nebát jít ven a prostě jít do praxe a do toho života. Samozřejmě jsou tady ty případy, kteří si myslí, že opravdu jako už dávno všechno ví a naopak se vůbec nestydí a možná by měli trošku. Ale myslím si, že více těch lidí, co o sobě pochybují a co to sebevědomí nemají a potřebují ho získat. Takže tak. Já ti moc děkuju, že jsi přišla a za takovýhle krásný proslov nakonec. Já to uzavřu, tady to bude taková tečka. Chtěl bych vám poděkovat, že jste dokoukali podcast až sem. Budu moc rád, když zvážíte tlačítko lajku nebo odběru. Odběr mi pomůže úplně nejvíc. A samozřejmě Instagramy mě i hosta máte dole v popisku videa. Tak si mějte krásně a ahoj. Ahoj.